Brno ani Ostrava neprožívají nejlepší období a jsou nebezpečně blízko sestupovým příčkám. Sousedé v tabulce tak hrají o každý bodík, který by je posunul do klidnějších míst ligové tabulky. Bohužel oba týmy se v posledním zápase herně i výsledkově trápí a body moc nezbírají. Zápas by tedy mohl skončit dělbou bodů, což by nakonec mohlo vyhovovat oběma. Kurz na remízu je 3,15:1. Tentokrát nečekám žádné ofenzivní překvapení, ale spíš opatrný průběh vyhovující oběma stranám. Takže věřím tomu, že první poločas skončí remízou. Tady by kurz 2:1 zdvojnásobil váš vklad. Ti, kteří věří, že v první poločase dokonce nepadne žádná branka, potom mohou využít kurzu 2,68:1. Já si myslím, že v dnešním zápase uvidíme maximálně dva góly. Kurz 1,7:1 odráží střeleckou potenci obou týmů a je celkem reálný. A protože jsem již dřív tipoval remízu, přidám ještě tip na nerozhodný stav jak v poločase, tak po konci utkání. A myslím si, že kurz 4,65:1 by mohl být i pro vás pořádným lákadlem.